Jak děti? Podcast o duševním zdraví s Kateřinou Polákovou. Lidé s touto diagnózou můžou slyšet hlasy, zažívat halucinace nebo bludy. Postupně tak ztrácejí kontakt s realitou. Řeč je o schizofrenii. Jak schizofrenii odhalit včas a jak předcházet návratu nemoci? Jak pacientům pomáhá program ITEREPS, který by od letošního roku měla začít proplácet první zdravotní pojišťovna? A co nám výzkum schizofrenie může říct o prožívání vlastního já? Na to se dnes zaměříme s Filipem Španělem, výzkumným pracovníkem a psychiatrem z Národního ústavu duševního zdraví. Krásný den. Dobrý den. My teď spolu povedeme rozhovor a já si uvědomuju, že jsem to já, kdo vám klade otázky. Když budu mít žízeň, tak si takhle sáhnu po skleničce, napiju se, zase vím, že jsem to já. Jak je to ale u člověka, který má schizofrenii, jak prožívá sebe sama? To je velice zvláštní, protože schizofrenie patří mezi psychózy, což jsou onemocnění, kde vlastně se naruší prožívání reality, testování reality, odečítání té reality. A u schizofrenie, což je vlastně v té rodině psychóz jedna část, ale podstatná, velmi podstatná, tak tam se jakoby ta psychopatologie láme podél zvláštních linií. A ty příznaky jsou opravdu velmi bizarní, tak když o tom posluchači slyší, tak jako si říkají, proboha, jak se tohle to může udát v tom mozku, když člověk má pocit, že třeba jeho myšlenky, které patří jenom jemu, to ten nejintimnější prostor, který mám uvnitř, někdo může kontrolovat zvenčí. Třeba může vkládat cizí myšlenky do mé hlavy nebo vysávat třeba moje myšlenky a pak je zveřejňovat třeba na internetu nebo někde. Vyprávíme pacienty a tady nemůžu sedět v této místnosti, protože tady, jak jsou ty dráty, že jo, elektricky, tak to je obrovská anténa a ono mi to vysává ty myšlenky a posílá to někam do počítače. Nebo mají ti lidé prožitek, že je někdo ovládá na dálku, jako kdyby byli třeba robotek nebo nějaký v zařízení na dálkové ovládání, nebo že někdo může kontrolovat tělesné pochody, jo, jako tlukot, tepovou frekvenci, pohyb střev, hlad, žízeň a podobně. Takže vlastně ten vnitřní prostor je najednou vydán šanc jakoby vnějším vlivům. A to se týká také, to se dá vlastně vystupovat i u těch hlasů. Jak jste se zmínila před chvilkou, čili sluchové verbální halucinace, jak říkáme. Čili tam jsou, ty můžou přicházet u leda z čeho, ale u schizofrenie jsou velmi podivného rázu, které taky jako naše diváky a posluchače zaujmou, a to je, že buď to třeba hlas neustále komentuje jednání, chování, myšlení, prožívání člověka, nebo je to více hlasů, které spolu hovoří jako v dialozích ve třetí osobě o tom člověku. A teď se to všechno takhle zdá jako zvláštní fenomény, které nejsou propojitelné, ale oni jsou propojitelné skrz to, že vlastně všechny mají společného jmenovatele. Pořád existuje v našem mozku nějaký systém nebo systémy, které neustále označují, tagují to naše prožívání jako naše vlastní. Jo? My jsme si s tím jisti. Nemusí se to odehrávat pořád. Není to tak, že já hýbu rukama a mám pořád pocit, že jsem to já, ale můžu k tomu prožitku velice snadno přistoupit. A nebo ten prožitek může vyskočit a zrekonstruovat to, co se dělo před chvilkou. To se týká nejenom mého pohybu, ale i mého myšlení, prožívání, cítění, prostě všech těch fenomenů, o kterých jsme před chvilkou hovořili. A právě tento mechanismus je narušený u schizofrenie. A to je důvodem těch zvláštních a bizarních prožitků, které, jak si jistě každý dokáže představit, musí být jako, tomu to je jako hrozná tortura. To je to prožívání a ten prožitek je strašně drásavý samozřejmě. Přesně tak, když někdo nebo něco, mám pocit, že vstupuje do toho mého vnitřního světa, který má být čistě ano. Můj, tak to samozřejmě ovlivní fungování v životě úplně ve všech rovinách. Absolutně. A přitom ještě navíc, ono vlastně to fungování v tom životě u pacienta, který teda je diagnostikovaný schizofrenií, vůbec nezávisí na tom, jaké má ty příznaky, o kterých jsme zatím hovořili, protože tu můžou přicházet a odcházet, dobře, v 70% případů se dají léčit těmi léky, které máme, ale přitom vlastně ta nemoc má další dvě dimenze, které jsou tak trošku skryté, ale přitom oni vlastně určují, jak bude ten pacient fungovat. A v Čechách máme více jak 70% těch, kteří mají diagnózu schizofrenie, kteří jsou invalidizováni, kteří musí mít prostě nějakou jako podporu v nemoci, protože nejsou schopni zastávat samostatně vydělečnou činnost, nejsou schopni fungovat, pracovat v těch jako složitých kontextech tohoto světa. No a ty dvě dimenze jsou kognitivní, to znamená, jsou všechny ty mohutnosti, které nám umožňují fungovat v tomto světě a odečítat ho nějakým způsobem, paměť, pozornost a tak podobně.
A tady dochází také k narušení u pacientů ze schizofrenií. Ne takové, jako vidíme třeba u neurodegenerativních onemocnění, třeba u demence, Alzheimerovské nebo podobně. Vůbec ne. Jo. To je velmi jemné postižení. Pak ta třetí dimenze, ta je vůbec úplně ta je nesmírně zajímavá, to je dimenze vyhasnutí. My tomu říkáme negativní příznaky a znamená to, že vlastně se nějakým způsobem nalomí ta pružina, ten stroj, který nás pohání neustále do činnosti, do spontaneity. A je to tedy narušení vlastně vůle, jo, a motivace. Nejčastěji schizofrenie propukne v rané dospělosti. Jak můžou vypadat ty první epizody? A to je právě, mimochodem, to asi největší prokletí této nemoci, protože ona opravdu začíná na prahu dospělosti, řekněme někdy mezi tím 18. a 25. rokem života, ale vlastně ve většině případů, řekněme v nějakých 70% je celoživotní. To znamená, že se opakují znovu a znovu ty epizody. Na začátku je pravda, že na začátku může být trošku ten celý obraz malinko rozvařený. Jo? Jako taky my, protože máme velikánskou studii s prvními epizodami, které vlastně dlouhodobě sledujeme, opakovaně zveme k vyšetření a možná o tom budeme také hovořit, tak my vlastně vidíme ty první příznaky a oni občas jsou rediagnostikováni. To znamená, že přichází s nějakými příznaky, které vypadají psychotické, ale potom se ukáže, že to vlastně třeba je psychotická bipolární afektivní porucha v některých případech. Ovšem v případě, kdy jsou tam ty příznaky, o kterých jsem hovořil, to znamená to zpochybnění a znejištění toho vnitřního světa, toho, jestli mi patří, tak tam ta schizofrenie, tam ta diagnoza schizofrenie je naprosto jasná. Jo. To je tedy nástup té nemoci. Jak se potom dál rozvíjí a co dělá v tom lidském mozku? Jak ho ovlivňuje, jak ho mění? Mění ho zejména první 2 nebo 3 roky. A to je právě to, co my vidíme na našich datech, protože jak jsem byl řekl, my vlastně v této chvíli sedíme na obrovské hromadě dat. My jsme před 15 lety začali nabírat pacienty s první epizodou a strkat je do magnetické rezonance 1,5 hodiny v vyšetření vlastně veškerá, která máme, neurokognitivní a tak dále, a po roce zase znova a po dalších 3 letech znova. A my vlastně teďka vidíme, že to, co ale vidí řada pracovišť na celém světě, že to, co se děje v tom mozku, se děje první 3 roky. A to je naprosto ale klíčové, protože ve své klinické praxi, a já taky jsem 27 roku psychiatr, který se stará o své pacienty, nejdříve na lůžku, teďka přece jenom ještě k tomu všemu mám aspoň část do ambulance, my vlastně na to rezignujeme. Ty první 3 roky, kdy se hraje o ten osud na celý život, tak my vlastně neděláme nic. Jsme rádi, že nám pacient občas přijde do ambulance, jsme rádi, že občas bere nějaké léky, nebo že bere nějaké léky, ale v zásadě neděláme nic proti tomu, abychom postavili hráz s tím velmi výrazným změnám, které jsou první 2-3 roky, ale pak už v podstatě ne. Co bychom tedy měli udělat během těch 2-3 let? To je právě to, že to nevíme dost dobře. A nevíme to, protože upřímně řečeno ani nevíme, před čím stojíme. Tady pořád mluvíme o schizofrenii, ale to je jenom smluvní kategorie, která se ustanovila někde v první polovině minulého století. Ti velcí otcové zakladatelé vlastně ohraničili, vyňali z těch duševních nemocí něco, co nejdřív bylo nazváno jako demencia praecox, potom dál jako schizofrenie, ale pořád oni sami věděli a sami říkali, to je skupina nemocí, jako pozor na to, to jsou různé nemoci. Jenom teďka, abychom si rozuměli, tak budeme hovořit o jedné. A teď si představte, že moderní medicína stojí před úkolem, že má přijít na příčiny nějaké nemoci, ale přitom my vůbec nemáme ohraničení, protože víme, že jsou tam různé nemoci uvnitř toho celého. Aby jsme vůbec pokročili, abychom tenhle ten gordický úzel nějakým způsobem rozvázali, rozťali, tak je potřeba nejdřív najít ty podtypy. To je důvod, proč děláme vlastně náš výzkum a řada ostatních ve světě, protože my například na základě těch jako trajektorií, těch stezek, kudy se ubírá ta nemoc první léta, tak jak zanechává stopy v mozku, což dokážeme měřit pomocí magnetické rezonance, tak se snažíme rozdělit tu nemoc na podtypy. Což například v této chvíli
nějakým způsobem umíme. Já nemůžu mluvit úplně o detailech, protože v naší instituci platí to, že pokud nemůžeme medializovat něco, co neprošlo recenzním řízením v časopise, což je důležitá oponentura, ale mohu posluchačům a divákům říct jenom tolik, že z našich dat, a nejenom z našich, vyplývá, že tady skutečně máme rozdílné entity. To mohou být rozdílné nemoci, které mají různé příčiny. A tím pádem, pokud se nám tohleto podaří a prokážeme, že to jsou rozdílné entity, tak můžeme otevřít tu kapotu, podívat se dovnitř, co je vlastně tou neurobiologickou podstatou a pak nalézt ty molekulární cíle, to znamená oblasti, léky, které by mohly v tom jednom, druhém, třetím, čtvrtém případě změnit tu trajektorii, toho směřování. Takže my v tomto smyslu jsme opravdu poněkud pozadu oproti jiným somatickým úborům a ono to je dáno tou složitostí toho, co studujeme. Je to prostě mozek a navíc odpovídáme na otázky, které jsou staré jako svět sám. Co to je to já vlastně vevnitř? Jo? Takže to není vůbec jednoduché a teprve dneska, když dozrály ty neurozobrazovací metody a všechno, všechny ty jako tuny oceli zanořený v heliu, kterým se můžeme podívat do toho mozku, tak teprve teď jako se nám otevírá ten průchod, ten průzor, kde můžeme tohleto vlastně rozplést a podívat se dál. I protože teď vysvětlujete, že těch typů toho onemocnění je hrozně moc, tak vy vlastně často říkáte, nemluvme o schizofrenii, mluvme o schizofrenii. Přesně tak. S čím se ale setkáváte u vašich pacientů, kdybyste je měl trošku rozdělit typově, co jsou ty projevy, se kterými se setkáváte v praxi? Tak předně my víme, že čtvrtina při těch případů má jednu epizodu a nikdy už nemají žádnou další. A ty jsou nesmírně záhadní, protože oni vlastně tím, jak už nepotřebují lékařskou péči, tak oni nevíme vůbec nic. Zmizí z dohledu. Čili nejsou zkoumání, nevíme vůbec, co to zapříčinuje, netušíme absolutně, co je potkáno. A pak ten zbytek vlastně se dá zhruba rozdělit na třetiny. U té jedné je to postižení mírné, u druhé je výraznější, u třetí je teda velmi, velmi výrazné, takže jsou teda jako velmi masivně handicapováni. A to, co visí nad tím, bohužel, je veliká míra návratovosti té nemoci. My vlastně vidíme jednu epizodu v průměru do 2 let. Jo? Když tak jako zprůměrujete ty pacienty, kteří opravdu mají těch 70%, kteří mají ten opakovaný návratový charakter, tak tam vidíme takovouhle míru hospitalizací nebo relapsu a to je velký problém. A dokonce ty relapsy přichází, i když pacienti léky užívají, ale samozřejmě zejména tam, když je neužívají a to je obrovské množství, protože my máme čísla, která jasně ukazují, že třeba po prvním roce 40-60% našich pacientů ty léky zahodí, jo? Neužívají a to A z jakého důvodu? Těch důvodů je celá řada. Stigmatizace, nežádoucí účinky samozřejmě. Jo, těch léků, které můžou být různý. Jo. Ty léky na začátku můžou do značné míry tlumit, nebo ti lidé cítí lehkou stuhlost, nebo vnitřní neklid, nebo přibývají na váze. Jo, to se všechno může dít. A samozřejmě, že pokud navíc ještě v té běžné praxi není moc času na psychoedukaci, zejména pak nejenom pacientů, ale i rodin, čili detailní osvětlení toho, o co jde a proč je důležité ty léky brát, tak to samozřejmě přirozený důsledek toho je, že pak ty léky jdou se nevyzvinou v lékárnách nebo tak. Ale upřímně řečeno, to je vlastně problém všech chronických onemocnění. Ono se to netýká jenom schizofrenie a jenom psychiatrie, ale třeba taky astmatu nebo diabetu nebo čehokoliv, kde je to běh na dlouhou trať. Nikdo z nás nechce užívat léky víc léku denně, vícekrát denně. Jo, to prostě je strašně zatěžující. Takže to lze pochopit, ale bohužel ty důsledky jsou takové, že třeba u nás je nějakých 10-11 tisíc hospitalizací jenom pro schizofrenii ročně. Že to všechno se otáčí, ty dveře se otáčí v těch velkých psychiatrických zařízeních a to utrpení je veliký. Pojďme se ještě podívat na některé ty typické projevy, když člověk tedy slyší hlasy. Jaké jsou to hlasy? Co vám popisují ti pacienti? Je to hlas, který je nějak známý nebo je zcela cizí? Jako kdyby to vypadalo, že na to kopyto ty dispozice slyšet hlasy se může narvat úplně cokoliv. Jo? To znamená, že to může být hlasy opravdu blízkých lidí nebo kohokoliv z rodiny nebo někoho nebo nějaké celebrity, ale také to můžou být také to mohou být hlasy třeba ďábelské nebo andělské nebo božské hlasy.
Dokonce je tam jako do určitý míry taková jako celá široká škála projevů, protože na jedné straně jsou to jakoby jasně, my tomu říkáme senzulárně jasný a čistý hlasy. To znamená, opravdu slyším jako výpovědi. Ale někdy to může být vlastně na té druhé straně, na tom druhém konci, to může být jakoby odcizená vlastní myšlenka. To vlastně jenom odkazuje k tomu, že to má genezi. Že to celé je vlastně o tom, že ta vnitřní řeč, kterou pořád vedeme, i teďka ji vedete, já taky a naši posluchači taky, ale neuvědomujeme si to, jenom malá část ty vnitřní řeči nám vstoupí do toho vědomí, no tak ta vnitřní řeč je nějakým způsobem odcizená, ale pak si třeba vezme z nějakého paměťového registru obálku nějakého hlasu, náhodně zaslechnutýho, nebo někoho, koho dobře znám, důvěrně znám. No a pak je to prožitek, který je tak strašně skutečný, že nelze o něm pochybovat. Zevnitř pacient o něm nepochybuje jako o realitě. A nejde mu to vymluvit, předpokládám. Absolutně to nejde vymluvit. To je vlastně podstata toho celého. Uprostřed v jádru toho celého je ztráta náhledu. To můžeme vidět u různých jiných, třeba neurologických onemocnění, kdy po celní mozkové příhodě člověk, který má ochrnutou druhou polovinu ruky, najednou ji nepřipisuje svému vlastnímu tělesnímu schématu. Jo, takže to je taky jako vlastně porucha, nějaká porucha toho náhledu určitým způsobem. A tady taky. Jo, ono to má vlastně neurologický podklad. Taky je to porucha toho náhledu. To znamená, že všechno to, co prožívá pacient, nejenom ty hlasy, o kterých teďka hovořím, a i ty bludy, o kterých budeme hovořit za chvilku, považuje za naprosto, naprosto reálné. Takže to jsou hlasy, které může slyšet ten jedinec nejenom ušima, ale taky třeba popisuje někdy uvnitř mozku, nebo dokonce někdy popisuje i jakoby neadekvátní některou jinou částí těla. Nebo má pocit, že má v hlavě teda čip, který přijímá ty hlasy zvenčí. To je jedna část. A potom máme bludy. To jsou ta nevývratná přesvědčení, která tak jako tvoří ten, řekněme, folkový obraz psychózy. Tak všichni si představujeme, jak vypadá teda psychóza. Takže člověk tvrdí nějaké věci, které jsou neuvěřitelné a bizarní. Úplně nejčastější jsou právě ty paranoidně persekuční bludy. To znamená, že člověk má pocit nejdříve takový amorfní a nejistý a neuchopitelný pocit, že se něco divného děje kolem mě, pořád, na ulici, doma v bytě. Že to je všechno nějakým způsobem ozvláštěno nějakým speciálním významem a z tohohle pak jednoho dne to zaklapne a člověk si uvědomí, že to je vlastně všechno kolem divadýlko a hra a že ty věci jsou nainscenované, aby mě nějak testovali a auta a barvy na autech a lidi, jak chodí, jak se usmějou, nebo útržky rozhovoru, že to všechno nějak jako souvisí se mnou a mají to dát, buď to nějaký signál, nebo nějaký způsob testovat, nebo někam posunout, nebo před něčím chránit, nebo odradit. A tento bludný rámec je takový jako nejčastější, který opravdu vidíme, jako kdyby to byla uniformní reakce mozku na nějaký jako hrubý narušení toho informačního procesinku, toho zpracování informace, aby probublá to navenek v podobě takovýchto příznaků. A můžou ty bludy ovlivnit naše předchozí zkušenosti, nebo třeba to, o co se ten člověk zajímá, co prožil, čeho se třeba v minulosti obával? Tak bludy z definice ovlivňují to chování a jednání člověka. Jo? Oni mají kořeny v nějaké nemoci, jsou nevývratné, nejsou sdíleny nějakou komunitou, jo? Tak jako nemůžeme říct, když přijedeme do Kamerunu, kde je prostě třeba animistické náboženství, které hovoří o duchu lesa, duchu kamene, že to je blud, to v žádném případě, to je součástí nějaký jako společný víry, řekněme. No a pak také má vliv na chování a jednání člověka, zásadní. Pod vlivem bludu jedinec přijímá obranná opatření, barikáduje se ve svém bytě, v stolí židle, kterými se barikáduje vchod, protože prostě mu jde o život, zatahuje závěsy, sedí tam někde ve tmě. Já jsem spíš myslela, jestli tu povahu těch bludů vlastně může ovlivnit naše nějaká předchozí zkušenost. Jestli to, když se pak bojím třeba určitě o svůj život, tak to může vycházet třeba z něčeho, co jsem prožila někdy v minulosti. Přirozeně, je to amalgám jako a sedlina toho, co člověk prožívá. A navíc ještě nad tím kolem toho je ten kulturní vliv. Oni ty bludy jakoby do sebe nasávají ty obsahy, které jsou historicky daný. Jo? Takže dneska je blud, že jsem ovlivňovaný na dálku laserem, elektromagnetickým vlněním nebo nějakými zvláštními technickými prostředky. Před x lety, před staletími to bylo uhranutí očarování a tak podobně. Jo. Takže
Jednak je to sedlina vlastně zkušenosti a jednak je to samozřejmě sedlina ty kultury, která mě uklopuje a civilizace, která mě uklopuje. A to všechno se pak jakoby propasíruje v podobě těch témat. Ale ta kontura těch bludů zůstává stejná. Jo? Jsem středem nějakých událostí, které jsou kolem mě. No a pak jsou u schizofrenie ještě jsou jako bludy, které jsou vysloveně bizarní. Jakože právě, že třeba svoji mentální energii dokáže ovlivňovat věci na dálku. Jako, takže já svým tím, že se zamyslím, tak dokážu ovlivnit jako v sněhu bouři ve Wisconsinu, pohyb na burze, nebo... Americké cokoliv, volby, přesně cokoliv. Tak, jo, mm-hmm. Přesně tak. A úplně nejpříšernější na tom je, že samozřejmě ta folková podoba schizofrenie vstoupí do toho společného prostoru jenom přes ty titulky v novinách, jo, že tady tenhle ten člověk, který se léčil pro schizofrenii, někomu ublížil a tak podobně. To je tak strašně nespravedlivý, protože vlastně, když vidíte, slyšíte ty příběhy, tak na tomhle půdorysu těch bizarních bludů je to třeba o tom, že ten jedinec si nesmí pomyslet nic špatného, protože jinak by zabil tisíce lidí na světě. On drží na svých bedrech celý ten svět. Jo. Každou jako hodinu, každou minutu svého bdělého času on drží na svých bedrech jako osud světa. Takový může být třeba, taková může být podstata bludu. Jo. To je úplně někde jinde, než než to, co jako slyšíme z toho bulvárního prostoru. Spíše to o tom, že teda že mají na svých bedrech jako osud nás všech. To je velmi častý sižet, který tam jako slyšíme v těch příbězích. Vy jste nakousl to vnitřní já. To je něco, nad čím se běžně nezamýšlíme přitom s tím naším vnitřním hlasem. Mm-hmm. Žijeme celý život. Jsou dva druhy lidí. Někteří mají monologický vnitřní hlas, ano. A někteří vedou dialog. Je jak pravda. Je to rozdělené? Vrátíme se na začátek. Možná i naši posluchači se teď nad tím můžou zamyslet. Ano. My jsme hovořili o těch sluchových verbálních halucinacích, tedy o hlasech u schizofrenie, a řekli jsme si, že tam jsou buď to ty, kteří neustále komentují to jednání a chování, anebo jsou tam hlasy jako dva nebo více, který mluví ve třetí osobě o tom člověku. A teďka, když o tom mluvíme se svými studenty, tak oni říkají, jak je to možné, tohle je prostě úplně jako nadpřirozené. Jak tohle zrovna může vzniknout? No, může to vzniknout proto, co jste před chvilkou řekla, protože my všichni jsme různí, máme, někdo má modrý oči, někdo má hnědý oči, ale mezi námi taky se dělíme ještě podle jiných kritéria, to je, jak vedeme ten vnitřní dialog. Tak možná posluchači, diváci se můžou zamyslet, jak vlastně na sebe mluvíme, jo, vevnitř, protože je to hrozně zajímavé, protože my jsme velký a chytrý savci, který jejíž pozornost je obrácena zejména na venek. My víme o tom světě spoustu věcí. Ale zkuste tu kameru, ty zaměřené pozornosti obrátit dovnitř a zjistit, jaký je charakter toho, s čím jsme my všichni v kontaktu každou vteřinu. To je vnitřní řeč. Ale pozor, někteří vedou monolog a jiný dialog. A když já hovořím se svými studenty, jak říkám, tak a teďka se přestaneme stydět a zvihnete ruku vy, kteří od dětství vedete dialog s někým, třeba s nějakým alter ego, nebo to může být cokoliv, nebo to může být někdo z rodiny a tak podobně. A teď najednou se jedna ručka, pak váha ve druhá, třetí a ukáže se vždycky, že to je tak jako těch plus minus těch 20%, kteří mají dialogickou vnitřní řeč. I do dospělosti. To je úplně normální, to není patologie. Prostě a dobře jsme, 80% z nás vede monologickou řeč, 20% dialogickou. To, co ještě zaujme posluchače možná, je, že my všichni jsme vedli dialogickou řeč pravděpodobně v dětství a že se postupně komprimovala, jako máme ty MP3, MP4 na tu monologickou, ale u některých to tak zůstalo z důvodu, který nevíme proč, ale není to nic špatného. Ono vůbec to celé vyplývá z takové teorie, jak to vlastně s těmi kognitivními funkcemi, že to je vlastně taková zvnitřnění, tak si vezměte, že nejdřív vedeme dialog s nějakou důležitou figurou v okolí, s maminkou, potom to dítě mezi tím je jako prvním, druhým, třetím rokem, všimněte si, jak při hře, jak si povídá neustále. Jo, to vede dialog samo ze sebou. Ale pak se to zvnitřní úplně, ale pořád tam je ten dialog. No a u většiny z nás se to zvnitřní natolik, že to úplně zkomprimujeme. A pak vlastně nejsme schopni ani říct, jakou řečí vlastně přemýšlíme. Když já se zeptám mojí kamarádky, která se narodila v Jižní Americe a její mateřština je teda španělština, poslouchej, jak vlastně přemýšlíš?
Španělsky nebo česky? Tady už strašně dlouho. Říká, vidíš, já nevím. Protože ta komprese, jo, to formátu je taková, že vlastně vůbec to nedokážeme jako zachytit. U mě třeba je ta vnitřní řeč úplně komprimovaná. Já vůbec prostě v podstatě, a to myslím, že u spousty posluchačů, vůbec to nedokážu pochytit. Jak je to u vás třeba, jestli... Já jsem se nad tím zamýšlela a myslím si, že to je ten monolog. Že tam je nějaký hlas, který tak jako komentuje nebo říká nějaké myšlenky. Mm-hmm. Když jsem se o tom bavila třeba s partnerem, tak ten řekl, že on právě vede ten dialog. Ale je to opravdu něco, nad čím se člověk vůbec nezamýšlí. Prostě má to úplně zautomatizované. Přitom to je nesmírně jako zajímavé. Mimochodem tomu se věnuje obor, který se jmenuje mikrofenomenologie. To znamená, že my taky potřebujeme třeba vědět, jaký je ten neurální korelát nebo pro posluchače, kde se rozsvítí ten mozek ve chvíli, kdy teda přemýšlíme, že jsme magnetické rezonanci. Ale to není vůbec jednoduché, protože my nejdřív musíme lidi natrénovat, aby vlastně si dokázali uvědomit, co v této chvíli, jako, o čem přemýšlí, co je obsahem, a pak to dokázali jako expos říct, abychom my dokázali z těch dat, které máme zrekonstruovat, tak tohle to je třeba, takhle to vypadá, když člověk jako přemýšlí třeba o sobě. Nebo takhle to vypadá, když přemýšlí o druhých, nebo tak a tak dále. Čili zajímavé je, že my opravdu vůbec nevěnujeme pozornost tomu vlastnímu interiéru. Vůbec nevěnujeme pozornost tomu, co nás provází pořád. Jo? Jako to je myšlení, vnitřní řeč a vnitřní svět. Každopádně u té schizofrenie je tohle nějakým způsobem narušené. Že ten člověk nedokáže vlastně rozlišit, že to je ten jeho vnitřní hlas, že to je to jeho nějaké to vnitřní já, ale má pocit, že tam jde něco zvnějšku. Nebo ještě jinak, nedokáže správně, možná třeba v nějakých jako časových rozmezích, nálepkovat to, co se děje uvnitř, jako to je moje. Protože ty mechanismy nefungují díky tomu, že se něco děje v tom širokém kontextu. Ty kůry a zpracování informace tam, a o tom nevíme teda prakticky nic, to je všechno na začátku, ale tak, jak vidíme ten výsledek, tedy prožívání našich pacientů, tak to je nejpravděpodobnější vysvětlení. Musí tady být nějaký široký mechanismus, který neustále nám umožní buď to teď a tady říct, to je moje myšlenka, nebo ji třeba i dopočítat nazpátek. Jo? To byla moje myšlenka. A tento mechanismus je narušený. Vy jste zmínil ty léky. Mm-hmm. Jaké jsou v současné době tedy možnosti léčby schizofrenie? To je právě to, že celý problém spočívá v tom, o čem jsme mluvili v průběhu. To znamená, že my nedokážeme rozlišit ty podtypy. Jo? To znamená, tím pádem nevíme, co je neurobiologickou podstatu, a to znamená, že nemůžeme identifikovat léky, které by zrovna tady zasáhly. Takže jsme z léky, jejich kořeny jsou někde v 50. letech, 53. roce, kdy byl uvedený první tento preparát, jsou to antipsychotika obecně, a oni vlastně lepí, oni se naváží na jeden receptor mozku pro jeden neuromodulátor, to jsou chemické substance, které umožňují jako komunikaci mezi neurony, nebo spíš nastavují nějakým způsobem fungování celých širokých neuronálních populací. No a tím to končí. Máme jenom tenhle ten mechanismus a žádný jiný. Je tak mimochodem to spíš pro pobavení tehdy, v těch dřevních dobách, těch heroických dobách, teda jako toho začátku psychofarmakologie, od syntézy toho léku, teď mám na mysli chlorpomazin nebo haloperidol, od syntézy toho léku pro použití u prvního pacienta uplynul necelý rok. To je absolutně nemožné dneska. Dneska je to 15-20 roku a stojí to průměru miliardu a půl dolaru, tak to je tak, jak to bylo vlastně před těmi, ne zas tak jako vzdálená doba, to je jako 80 let, dnes je to všechno úplně jinak, je to komplikovanější, taky máme větší odpovědnost samozřejmě, nejsou to tak heroické doby, ale zpátky k tématu, nic dalšího bohužel není. Přitom schizofrenie není zdaleka tak vzácné onemocnění, jak by se mohlo zdát. Ono se týká zhruba 1% populace. Takže když půjdu třeba do kina, do divadla, tak je velká pravděpodobnost, že tam vlastně budu sedět s někým, u koho se během života rozvine schizofrenie. Důležité je vidět věci v kontextu. Takže když mluvíme o tom, že necelé procento trpí schizofrenií, tak je to mnohem víc než těch, kteří mají diabetes, cukrovku na inzulinu. To jsou zejména teda jako dětská mladí lidé, nebo mnohem víc než těch, který po míšní lézy například skončili na vozíku s paraplegií.
Jo, a jenom o něco méně než třeba pacientů s demencí Alzheimerovského typu. A přitom jsou to samozřejmě nemoci, které mají jako větší pozornost v populaci, ale taky ve výzkumu. Chci tím jenom říct, že opravdu těch pacientů, těch lidí, těch, kteří mají tuto diagnozu, je opravdu hrozně, hrozně moc. A navíc je to ještě onemocnění velmi časného věku, takže pak je 50-60 let jako s tou nemocí. Ale zase, aby to nevyznělo tak hrozně. Ten posun v těch lécích je v jedné velmi důležité věci. My jsme si řekli, že vlastně ty léky dobře kontrolují ty pozitivní příznaky, chrání před těmi relapsy, to je taky nesmírně důležité. Ale hlavně je člověk musí užívat pořád. Řekli jsme si, 40-60% po první epizodě je vyhodí. Jak to ale udělat? Ty léky musí být, to je úplně stejný, jako když prostě si člověk koupí nový boty. Některý tlačí a neude z nich ani kousek, radši zahodí za rohem a jde bos. Tohle to jsou boty, ve kterých musí ten člověk vydržet celý život. To znamená, že ten velký posun je, že teď máme léky, které opravdu mají tak potlačený nežádoucí účinky, že pacienti jsou ochotní brát a tím pádem jakoby se otevře ta cesta k rehabilitaci a k fungování, který je přece jenom jako náhodně vzdálené od toho, co bylo před těmi 80 lety. Tak to je ten velký posun. Ale pořád nás ty dvě další demence čekají. To je potřeba říci. Pomáhat pacientům se schizofrenií má program ITAREPS, nebo už jim i pomáhá, vy na něm pracujete už téměř 20 let. Od letošního roku by ho měla ale začít proplácet první zdravotní pojišťovna. Co to je tedy za technologie? To je vlastně strašlivě jednoduchá primitivní myšlenka, která vznikla před konkrétně 15 lety. My jsme hovořili o tom, že schizofrenie je obtěžkána těmi obrovským množstvím těch relapsů. Že jo? Řekli jsme si, že to je 1-2 let, čili půlku, no a 0,5 relapsů za rok, to je hrozně moc v životě člověka, když to zprůměrujeme. Ty relapsy mají samozřejmě hrubě vstoupí do života člověka, ten je hospitalizovaný, vytržený ze svých přirozených vazeb a navíc je tady ta samozřejmě ty prožitky, o kterých hovoříme, které jsou hrozné a drásavé. Tak jak to udělat? Před těmi relapsy předchází období, kdy no to není jako úplně zčista jasné. Ten relaps nepřijde, ty bludy a halucinace hnedle. Oni mají předtím, jako se ohlašují nějakým způsobem. Ohlašují se širokou škálou různých příznaků, o kterých ale, jak je dostaneme tomu doktorovi? A před 15 lety mobily, všichni jsme dostali tu mikrovlnovou vysílačku v kapse, dneska už vůbec, tak vyvstal přirozený a logický nápad vytvořit systém, který by takhle včas dodal tomu lékaři informace o tom, že se teda něco sbírá ode dna. A je to úplně jednoduché, pacient má, dneska už je to teda jako apka na smartfon, 10 otázek, my vlastně se ptáme na proporční zhoršení oproti předchozímu týdnu, takže každý čtvrtek pacienti vyplňují a tam je třeba spánek, zhoršil se spánek. Pokud ano, tak od 1 do 4 označte jak hodně mírně, středně, jo, nebo 0, nezhoršil se vůbec. Takhle postupujeme jednu otázku vedle druhé. 9 otázek, 10. je, když si pacient kóduje svoje vlastní jako specifické časné varovné příznaky, které předcházely jenom jeho relapsu. To můžou být velmi důležité věci. Třeba jsem měl pacienta, který říkal, že byl najednou se objevila nesnášenlivost na červenou barvu. Jo, a poté měsíc poté se objevil relaps. Jo, to jsou věci, které je potřeba respektovat, zejména když to člověk má takhle opakovaně, tak už je jasné, že to je jeho specifický příznak. No a zkrátka dobře, pacienti pošlou do systému oznámení o zhoršení případným těch příznacích. Tam je matematický algoritmus, to je ta přidaná hodnota, který jsme neustále jako upřesňovali. A ve chvíli, kdy to překročí nějaké prahy, které jsou poměrně složité, tak lékař dostane informaci, pozor, váš pacient může mít se blížit relapsu a je tam doporučení, aby teda lehce zvýšil léky o 20%, třeba o půl tablety na pár týdnů. A ono to funguje. A ono to funguje jako na očekávání dobře. To neříkám teďka z hořkosti, prostě to tak chodí. Jednak všechny programy trvají dlouho a než se nějakým způsobem dostanou mezi lidi, to je tak 10-15, to je fakt poločas, jo. Mimochodem ani s těmi mobily to tak nebylo, jakože najednou to vyskočilo v té druhé polovině 90. let, předtím byly desetiletí jako výzkumu a technologického vývoje. Takže to je i takhle.
A pak taky my trošku v Čechách čekáme a něco se jako vytvoří a pak ono to přijde teda z druhé strany. To se stalo teda i Terepsu. Nakonec byl zavedený v Japonsku, kde jsme provedli taky randomizovanou kontrolovanou studii, což je nejvyšší míra evidence v medicíně. To je, že máte pacienty a vy je rozdělíte a jedním dáte Terepsu a druhý vedete normálně jako běžně a teďka náhodně je rozdělíte a teď se díváte, co se stane za rok. A za rok se stalo to, že v takovém uspořádání ti, kteří byli v Terepsu, měli 80% menší riziko, že byli hospitalizováni během toho roku, jenom na základě toho, že tady byl tato zpětovazebná smyčka lékaři, který normálně jinak toho pacienta vidí jednou za x měsíců samozřejmě a má plnou ordinaci. A to je vlastně všechno. Takhle prostý to je. A teď to teda muselo samozřejmě jako prostoupit tím systémem a to trvalo těch jako 15 let, no. Když se daří tedy tohle podchytit, vždycky včas teda rozeznat, že se něco děje, třeba navýšit trošku ty dávky těch léků a každopádně, když je ten pacient léčen. Jak se potom vrací právě ten náhled? Jak moc ten člověk potom dokáže pochopit, že to, co slyšel, viděl, představoval si, nebylo reálné? Tohle je úplně bezvadná otázka, protože to zase v modelovém případě opravdu je to lakmusový papírek toho, že je pacient zdrav. Ve chvíli, kdy řekne, já nevím, co se to dělo, proboha, jako já netuším, představte si, já jsem měl hlasy a myslel jsem si, že to je realita. Tak to je ideální případ a to je ve většině případů s tou léčbou po x týdny, 6-7 týdnech, to takhle jako takovým způsobem se postupně zase projde člověk jako z toho lesa a ohledne se a vidí teda ten les, ale pro stromy samozřejmě v té nenáhledu nevidí ten les. Někdy to dokonce je úplně jako téměř lusknutím prstu. To je velmi vzácně. Já jsem zažil na několika svých pacientech a je to dost neuvěřitelné, byť je to teda spíš okrajově. Jedna moje pacientka, odcházel jsem odpoledne z práce, ještě jsem se u ní zastavil, bludy, halucinace, všechno tam bylo. Po několika týdnech a ráno, když jsem se prostě vrátil zpátky a povídal jsem se s ní, jak ona tam seděla naposledy, říká, já nevím, co to bylo. Já vůbec netuším, co se to se mnou dělo. Ale to je spíš vzácný případ, protože většinou ten postup z toho lesa ven, nejdřív začnou řídnout ty stromy, řídnout, až se dostanu na ten volný prostranství a pak se teprve můžu ohlednout a ten trvá teda týdny. Jo? Ale, no a potom jsou samozřejmě příklady, kdy ten náhled nikdy není završený. Jo? Kdy to jako pořád je někde pod povrchem. Jako zasutý někde v tom šuplíku. Třeba tak, že vlastně člověk není nápadný v okolí, ale pořád na přesvědčení tam jsou nějak. Ty kontury těch přesvědčení tam jsou, takže ten náhled se nevytvoří nikdy. My tomu říkáme sociální uzdrava. Ti lidé pak můžou třeba fungovat normálně, nejsou nápadní nějakým způsobem, ale při dalším rozhovoru to odhalíte, ale někdy to nemusíte odhalit vůbec. Jo? Prostě je to velké tajemství, které si drží oni sami pro sebe. Nějak to zůstává v nich. Takže drtivá většina je opravdu klasicky, tak jak jsem říkal, po několika týdnech ten náhled se objeví. A když ho máte, tak jste si jistí, že je ten člověk zdrav a můžete potom jako lékař třeba uschopnit a tak. Jak se s tím dá pracovat terapeuticky? Když ten člověk získá zpátky ten náhled, jakým způsobem vy si pak můžete s ním povídat o všech těch prožitcích a představách a rozebrat to a říct si, že takhle to nebylo? Můžete úplně bez zbytku. Jo. To, co je tam jako psychologický moment, je, že pacienti cítí rozpaky v tom hovořit o věcech, které jsou o tak strašně selhání toho celého modelování toho světa, že o tom jako neradí hovoří. Jo. Notabene. Pak je tam ještě další věc, že to jsou teda drásavé prožitky, o tom hovoříme pořád. To je to jako nedobře se k tomu vrací. Takže jde s tím pracovat velmi dobře a je nutné s tím pracovat, samozřejmě. Ale samozřejmě je zase potřeba taky respektovat, že to je velice jako negativní zkušenost a v určitý chvíli to jako uzavřít a jít dál. Jo, to je taky jako z toho psychologického hlediska jako velice důležité. Ale my třeba u nás máme denní stacionář, kam chodí zejména právě mladí lidé, velmi často po té první úvodní zkušenosti, který trvá několik týdnů, dochází tam teda zvenčí jakoby ambulantně, kde jsou vlastně tyhle ty všechny edukační programy jsou a také je to o tom vlastně mluvit i ve skupině o těch prožitcích, zjistit, že to není jenom můj osud, ale že to teda takhle cítí ostatní, že to je svého druhu neurologické onemocnění, tak podobně jako když má někdo
táhne za sebou nohu nebo má pokles levíčko a podobně, že jo? Tak to je hrozně důležité, to je strašně důležité. Tohle to bohužel se ale nedostává všem pacientům. V tom systému na tohle to není prostor a přitom je to tak strašně zásadní právě třeba pro ty první epizody. Proto my bychom hrozně rádi, já jsem lékař, psychiatr a vědu miluju, mám rád, je to prostě můj život, ale přesto to není jenom věda pro vědu. Já bych hrozně rád vytvořil, abychom vytvořili s naším týmem systém právě jakoby komplexní péče o první epizody schizofrenie úplně od začátku. Ta práce je strašně důležitá. Teď tam můžeme dát všechny ty moduly. Pokud pokročíme dál, zjistit, jaká je to varianta ty nemoci úplně na začátku. A eventuálně, teď jsem hodně daleko, přímo namíchat koktejl léku. Tam nejsme, ale budeme. Ale tam, kde jsme teďka, je, že můžeme udělat psychoedukaci. Zavést literem, aby ta zkušenost se neopakovala. Zavzít toho člověka do programu, který bude podporovat tu takzvanou compliance nebo adherenci, chcete-li, aby pochopil, proč jsou ty léky, co se stalo v tom mozku a proč ty léky jsou důležité. Tohle to vypadá jako málo a přitom je to naprosto zásadní. A přitom ten systém, znovu jak říkám, to není jeho vada, ale nemá na to prostor. A my musíme opravdu tu naši optiku a tu pozornost soustředit zejména právě na ty období po té první epizodě. Řekli jsme si, tam se mění ten mozek nejvíc. Tam ti lidé také potřebují nejvíc pomoci s tou zkušeností, která je hrozná. Jo? Psychotická zkušenost. Je potřeba i nějakým způsobem opouzdřit, ohraničit, dát ji do kontextu, uvědomit si, že to je prostě onemocnění mozku jako spousty jiných a provázet těmi prvními obdobími, které jsou teda fakt jako nejhorší. První rok po první epizodě je hodně krušný, velmi krušný. A tohle bychom chtěli vytvořit a zavést tady u nás jako v Čechách a to je vlastně to, co nás jako motivuje, že ne i v naší skupině. Když člověk tedy pochopí, co se děje v jeho mozku. Může mu to pomoct potom do budoucna třeba s těmi některými bludy více bojovat? Já teď trošku narážím na vlastně slavný snímek Čistá duše, který získal několik Oscarů, který právě byl o schizofrenii a o životě geniálního matematika Johna Nashe, který měl toto onemocnění. A všichni, co viděli ten film, tak ví, že vlastně v průběhu toho ta postava už potom se dokázala s tím onemocněním vyrovnat i tak, že dokázala rozlišit, že někteří ti jeho vlastně přátelé nebo ty postavy, které se tam objevovaly opakovaně, nejsou reálné. Mohlo by se tohle stát i ve skutečném životě, že by člověk takhle dokázal je zahnat ano, ty představy? Je, v těch obrazech a osudech pacientů vidíme tolik různosti, jak jsme my všichni jako rozdílní. Musíme se samozřejmě stále uvědomovat, že tohle to je do značné míry literární nadsázka i ta literární předloha, jako neúplně ve všech jako aspektech odpovídá té realitě. Ale nějakým takovýmhle způsobem jako ten polonáhled tam může být samozřejmě v součásti toho obrazu, to jsme si řekli. Jo. Ale pořád je to o tom, že pacienti vykonávají cestu tam a tam, tam a zpátky. Mm-hmm. Cestu do toho lesa a cestu z toho lesa. V tom lese psychózy, kdy překročí ten bludný kořen a mají nenáhled, nevidí pro stromy ten les, nevidí, že to je psychóza a teprve na druhé straně se vynoří. A tohle to je teda uhelný kámen toho celého. Takže většinou je to on-off. Můžou, když mají absolutní náhled, tak nemají bludy, protože jsou mimo les. Jo? Když nemají absolutní náhled, tak pořád tam ta psychoza běží a z toho principu samozřejmě je dost těžký s těmi příznaky pracovat. Viděl jste ten snímek a jak na něho třeba nahlížíte a vaši kolegové z oboru? Ta realita byla trošku jiná, ale já jsem ten poslední, kdo by chtěl lidem, kteří si přečetli román nebo viděli ten film, kazit jako tu iluzi. Ta postava je samozřejmě do značné míry idealizovaná, ale tečka. Jo? Víc k tomu nechci přidat, protože pro mě je to jako důležitý příběh i z jiného hlediska. To je příběh, který ukazuje etos toho, jak se člověk pere ze svojí nemocí. A potud by to mělo být nedotknutelný, takže to nechci nějakým způsobem zpochybňovat, ale samozřejmě je to jeho působení a to trošku idealizovaný, samozřejmě. Ale v rámci osvěty ohledně tohoto onemocnění to udělalo svou službu třeba ten to snímek. Udělalo velkou službu, samozřejmě. Zase na druhou stranu, když jsme teda u filmu a
tak zase pekelnou službu udělal Matrix. My jsme v době, kdy byl teda Matrix jednička, tak jsme viděli vysloveně jako vlnu Matrixových pacientů. Mm-hmm. To byli lidé, kteří vlastně byli v těch prodromálních fázi, kde se něco dělo, ale oni nevěděli, co se děje. A najednou v tom filmu nalezli vysvětlení těch paralelních dvou světů. To přesně nasedlo na to psychotické usebrání se, že jo, na ten psychotický rámec. My jsme měli spoustu lidí, to běželo, jak prostě přišel ten film do kin, tak týdny a měsíce přicházeli mladí lidé, jak to pochopili, že to jsou v tom Matrixu. A teda ta druhá realita a ty hlasy a to všechno s tím souvisí a poruchy Matrixu. Tak to je hrozně zajímavé, že ona i ta filmografie dokáže takovýmhle zvláštním způsobem mapovat tu divnou, zvláštní a bizarní zkušenost, kterou člověk s psychózou má. Mluvili jsme celou dobu o tom, že schizofrenie není jen jedna, že je nesmírně složitá na ten výzkum a možná i proto, že je tak záhadná, tak je opředená celou řadou mýtů. Které vás nejvíc štvou? Tak to je ten základní, že schizofrenie je rozpolcená, rozdvojená osobnost, že tam jsou jako dvě osoby, které se střídají. My takovou diagnozu známe. Můžu jenom posluchačům říct, že za 27 roku jsem nikdy nikoho takového neviděl a ze svých kolegů jsem nikdy nepotkal nikoho, kdo by potkal někoho s touhleto poruchou té rozštěpené osobnosti. Ale dobře se to prodává jako ve filmech a v literatuře a tak. A je to takový ten folková představa schizofrenie. Tak ne, schizofrenie není opravdu jako rozštěpená osobnost. To v žádném případě. A ten druhý předsudek, který mě teda hrozně štve, je právě ten, že pacienti ze schizofrenie jako představují a priori jako nebezpečí, jo? Že to jsou ti, kteří jako zabíjejí. To prostě jako není pravda, existují práce, které ukazují, že vlastně takové ty nejzávažnější kriminální činy, že tam se pacienti ze schizofrenie nějakým způsobem neliší od běžné populace, co do nějak jako výskytu těchto jevů. To spíš je daleko větší nebezpečí pro toho samotného pacienta, protože u schizofrenie je taky vysoká míra sebevražednosti. Mm. Jo? A není divu, ty prožitky jsou tak hrozně drásavé, že samozřejmě, nebo sebezabití, že třeba jako ty hlasy řeknou, teď si musíš skočit z okna, aby si zachránil svět, nebo poletíš, jo, nic se neboj, jako, nebo se rozprostřet nad městem jako ráno, že jo, což je mimochodem jako motiv od jedné mé pacientky, tak, která naštěstí to přežila. Takže tohle je tam moje starost. Je to spíš, celé to prožívání se obrací spíše proti tomu pacientovi a ne vůči lidem okolo. Co byste chtěl, aby širší veřejnost věděla o schizofrenii? Že je to onemocnění, které je léčitelné, že se s ním dá fungovat, že to není konec světa a že není nutné podle předsudků, které o té nemoci panují ve všeobecné populaci. No a že si věda, biomedicína sáhne i na příčiny tohoto onemocnění a přinese nové léky. Které to celé posunou. Samozřejmě velmi výrazně. Ať se vám daří ve vašem výzkumu. Děkuji, že jste si dnes udělal čas. Díky a naschranou. Naschranou. Poslouchali jste podcast Jak je ti? Najdete nás na sociálních sítích a své náměty a komentáře nám můžete psát také na e-mail jakjeti.podcast@gmail.com.